Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to herní video, rozhodl jsem se, že zkusím natočit nějakou hru, jak jsem vám sliboval. Tak tady ji máte a je to simulátor sušenek. Jo, jde o to, že tady prostě sbíráte takhle sušenky a prostě čím více jich nazbíráte, tím potom budete mít lepší a lepší prostě ty věci. Třeba tady vylepšujete, že tu je třeba Frenzy, jo, Last plus 2, Longer. To znamená, že když na to kliknete, tak prostě se vám to teďkom vylepšilo, jo. A teďkom půjdu pryč, jo, a tady ještě jsou týmy, jo, ale já teďkom nemám internet, takže mě to nejde, protože já jsem venku, jo, je pěkně. Tak jsem se rozhodl, že to natočím venku a snad nevadí, že nejdu vidět, protože nevím, proč bych měl dávat kameru, když dělám herní video, že? Nevím, proč bych měl dávat prostě webkameru, proč bych měl dávat, jo? Je to zbytečné, stejně jak tady jde o to, že hraju prostě, jo? A prostě tady sbíráte takové body a to je tak všechno, ale třeba tady je třeba shop, jo, tu si můžete otevřít takové packy, jo, a prostě otvíráte a dostáváte za to různé bonusy, tady třeba taky, jo, a tady máte za peníze, tady třeba 225 korun stojí 10 milionů 800, jo, a nejvíc můžete zaplatit 1399 za ty rainbow sušenky. A frenzy to znamená, že je dostanete, ale nedostanete takové množství, co to stojí prostě, jo, takže musíte sbírat, jo, tady je takový tacek, jak to svítí, to je takový tacek a ten tacek, jak ho berete, tak to potom ten tacek, jak vyberete, tak prostě taky dostanete nějaký bonus, jo, dostanete ještě nějaký bonus, ale to až jak doberu, tak potom, protože to dřív nejde, jo, to prostě tady jsou taky nějaké, tady je dokonce na reklamy, jo, musím spustit 81 reklam, abych dostal 50 milionů a teďko mám jenom 2, jo, takže tež jako nic moc, já to teďko moc nehraju tu hru, takže já to hraju jenom jakože teďko pro video, ale jinak prostě tady jde o to, že musíte prostě sbírat sušenky a prostě tak, takže koho baví třeba simulátor takový, tak to je něco jak simulátor, prostě jo, tady jsou ty na vylepšení prostě, jo, tady vylepšujete různé věci a prostě tak, takže tady třeba, jo, vylepším sušenky, bude mi dávat více, jo, takže tak, určitě stáhnete to na obchod Play, když napíšete inc cookies, jo, inc cookies, jak jsem to vyslovil, no, jsem to vyslovil jako, já vím, že jsem to měl spíš vyslovit, jak se to píše, ale píše se to inc cookies, prostě, tak, to potom můžete stáhnout, takže tak, a tady vylepšujem teďkom, jo, musíme, když, a tady je nejvíc týru, kolik to je, 13 týru nejvíc, tam už pak, a teďkom jsme na 10, takže ještě 3 a budeme na tom nejvyšším a pak už budeme jenom vylepšovat. A tady tež, jo, tu jsou nějaké super, dokonce koukám, jo, to stojí tež ty zlaté, já jich mám zlaté, barevné, já jich mám 14 milionů a tady ty stojí 52 tisíc, jo, třeba. A nejdražší tu je za kolik? No za 500 tisíc, jo, prostě. Takže tak, určitě za mě je to fakt dobrá hra, jo. Určitě fakt, jako tady máte ty live eventy. Teďko budu dostávat více bodů, jo.
teďkom více bodů budu dostávat. Ono se to teďkom seklo, ale ono se to načte až jak budu mít internet, jo. Já jsem teďkom fakt venku a nevím, proč bych měl mít data, jo, takže točím to jenom pro, jak říkám, jo, už máme ten tacek. No to jsem říkal, já točím venku prostě tohle video, jo, takže se může stát, že uslyšíte nějaký zvuk, ale to snad nevadí, takže tak. A prostě tak, takže jo, tady máme Mystic Oven, to je, že si vyberete pec, ale to musíte, jo, to je to, že, no to nebudu tracet, musíte si zaplatit premium, anebo mně se třeba stalo, že jsem koupil takové zlaté, co to bylo, ale to už je dlouho, jo, já jsem to, počkat, kde to mám, jo, tu dostanete za login, že se tu přihlásíte každý den, tak toto dostanete, jo, a zase je ten live event, za mě je to fakt dobrá hra, určitě to stahujte, určitě jako fakt, za mě to je super. Pak můžete napsat do komentářů, co bych měl natočit příště, jo, teďkom vidíte, dostal jsem bonus, jo, že jsem vyzbíral všechny live eventy, jo, takže tady sbírám všechno, co se dá, tady plním i challenge, tady zase mám plný tacek, tak, ale musíme vylepšovat hlavně tady toto teďko, ty sušenky, tady tyhle, tak, to je nejdůležitější, prostě vylepšujete tady takové věci, a tady toto tež musím vylepšovat, ale ty super, to nevím, co to, jako na co to je, jo, jakože se budou rychleji vytvářet, tak no. A toto tež musím brát, jo, tohle, ale to je na reklamu. A to moc jakože, to je zbytečné takhle, jo, já si to radši nahraju. Jako, tady jsou potom challenge, jo, tady to mám všechno, ale to udělám až jak dotočím. Takže tak, tu jsou, tak tu máte za challenge, prostě že je plníte, ale to jsou daily. A pak, když jste třeba v klanu, jo, já to tu teďko nemám, protože v žádném klanu nejsem, ale když budete v klanu, tak budete mít i týmové úkoly, jo. A tady toto je všechno za reklamu, to, ty daily challenge, ty odměny, to je všechno za reklamu, takže tak. A tady toto je otáčení, to máte, že to otáčení máte, že tady dostanete nějaké odměny, ale to je taky za reklamu, jo, a k tomu ještě bonus milion launch cookies, takže tak, a tu jsou ty za týmy, team challenge, můžete jich splnit 25 a musíte sbírat ty sušenky, ale já přemýšlím, že já dám do toho peníze do té hry a udělám si vlastní klan a můžu a můžete tam se připojit se mnou, jakože třeba s fanouškama bych mohl něco takového udělat, jo, a za mě by to bylo super určitě, takže tak, ale to mě jenom napadlo, jo, nemusí to tak být, ale jestli byste chtěli, tak bych si zaplatil a mohli bychom mít společný klan s fanouškama, s vama, určitě by to mohlo být super a prostě tak, takže určitě fakt jako dobrá hra to je, jo, tady jsem zase něco splnil, zase mám live event, takže musím sbírat co nejvíc, abych potom dostal co nejvíc těch modrých, no a teďkom jenom 87%, jo, ale předtím jsem dal 100, protože jsem vynechal, no. A tady máte ostatní další, jo, tady jsou ty barevné, tady jsou ty, co teďko sbírám, jo, tady jsou, jo, to se taky dá vylepšovat ještě, tady taky vylepšujete, jo, to je showcase, to je, aby vám to šlo všechno rychleji, jo, takže tak, a tady je nějaký drink, milkshake, čekat, jo, to je zase ten live event,
tak, to nechci. To je za reklamu, že jo, takže to nechci, to je fuj. A prostě tak, takže... A musíte sbírat aj to modré kolečko, protože to je taky důležité, to plníte vlastně aj tady v tomhle, jo. Takže tu, tady vidíte, že mám už 3 úkoly splněné, jo. Shadow Strike, Milkshake Collector, Frenzy Fiend, nevím jak se to vyslovuje, ale nevadí. Takže tak. Jo, a tady jsou ještě další. To máte z těch peců právě. Max Shadow Cookies Boss, to je tež dobrá to. A tady to už nevím, co to tak je, to vylepšuju jenom protože prostě nevím, co to je, ale vylepšuju to prostě, jo. Tady tež faster, jo. Třeba to je tež dobré vylepšovat. Tak, už nemám. Takže tak. A Milk tady taky vylepšujete, jo. Teď mám 217 262, ale to, proč to neutratit, že jo, když to mám. Jsem ani tu hru nehrál a mám to nazbírané, takže v pohodě. A čekat, jo, a tady to je tež, ale tu máte třeba boost třeba na hodinu, na dvě, jo, teďkom to mám třeba na 2 hodiny. Tady to je na 3, to je tak různé, záleží, který boost to je prostě. No boost, ono jako jde to rychleji trochu, jo, ale to je taky challenge vlastně, protože to máte v tom, v challenge, to máte tady v tomhle, jo, takže tak. Pořád musíte takhle sbírat sušenky, jo, takže... Tak... Doufám, že mi padne ta stovka. Jo, je to tam. Padla stovka, takže mám stovku. A zase musím počkat, tohle je taky za video. Takže... Sakra, šikat, jo, to vyberu, čím dlouho to tam necháte, jo, tohle taky máte, to je na 11 dní, takže tak, a šikat, 32, jo, takhle, ono to, to ani sám nevím, že to tak funguje, tak počkejte, to jsem to najel. Sakra, tak. Jo, a tady jsou ty, tady je ten showcase, musíte mít otevřené 42 showcase, jo. Mně chybí ještě 2. Takže tak. A prostě jde tady o to, že musíte takhle hrát prostě, jo. Musíte vylepšovat různé věci, jo, něco tu stojí aj peníze, ale to vůbec nevadí, to jsem nechtěl kliknout na to, sakra. Takže tak, ale to vůbec nevadí, že to je za peníze, protože většina lidí do toho ani peníze stejně jak nedává, jo, takže tady máte třeba, že teďko jsem zapl autoplay, jo, teďko mi to hraje samo. Tak. Jako za mě je to určitě dobrá hra. Tady potom vybíráte na showcase, jo. Tady taky vylepšujete. Už budu mít 216, jo. Takže tak. Za mě určitě dobrá, za mě to je určitě fakt hodně dobrá hra, doporučuju vám. Ten, kdo to vymyslel, tak si na to fakt dal záležet. Tady si můžu dokonce vybrat tež. Jo, a tady je to, co stojí právě těch... No a teďkom to vlastně nemám, no, ale to je jedno, prostě to neřešme. Uděláme to někdy příště, jo. Udělám z toho video, že jak kupuju prostě ten klan. Tak.
A tady už mám něco, jo. Teď už zase hraju od znova, jo, ono se to vždycky takhle vyresetuje. Teďko mám ještě do toho Frenzy, takže paráda. Teďko dostanu ty duhové. Tak. Co dostanu to, nebo, jo, 100% zase, super. Tak. Co tady máme? Pak je level up, paste. Tak, zase sbíráme. Teďko to musíme nazbírat všechno znova, jo, protože jsme to dali vyresetovat, zase tohle. Tak. Tak. A jedem. Tak. To musíme taky znova, protože že jo, to jsme taky zrušili všechno. Ale teďkom to pojede všechno rychleji a mám to všechno více vylepšené, takže tak. Zase to musím všechno vylepšit, jo. Takhle. A prostě musíte takhle sbírat, abyste mohli vylepšovat další věci, jo. Takže tak. A takže to by asi bylo všechno pro tohle video, to jsem vám chtěl jenom ukázat, jo, ale klidně můžu z toho dělat sérii, protože je to fakt dobrá hra. Teďkom záleží, jestli to bude bavit vás, jestli ano, tak budu moc rád, když mi to napíšete, že vás to baví. A když vás to bude bavit, tak budu moc rád, protože mě ta hra taky hodně baví, jo, takže klidně můžu z toho udělat další sérii nějakou. A to je nekonečná hra, jo, to prostě tu jenom takhle, ale za mě mě to baví fakt. Ale jak říkám, můžu udělat klan, můžu udělat fakt všechno. A prostě tak, takže jo, ale do toho klanu se vejde 50 lidí, jo, takže já budu ten jakože ten tvůrce, takže takže už jenom 49, protože já už budu jeden, jo, já se taky počítám do toho, takže tak, ale jak říkám, jestli by vás to bavilo, tak budu moc rád aj za like, aj odběr se zvonečkem, už mám pár odběrů, jsem fakt moc rád, že mi takhle podporujete. A tohle by bylo všechno, já už se s vámi loučím, jo, už se s vámi loučím a čahoj.